To jsou totální bullshity. Ale asi to se podíváte na mapu a tam hoříme. Tam hoříme, my jsme uhořeli. Teď máme strach. Tím to můžete ovládat. A pak ta ideologie se může prosadit. Čili o tom je Green Deal. Žádná systémová změna u nás není. Běžíme dál, naší ideologii jsou obnovitelné zdroje. No, Gabrielo, já jsem četl úplně s hrůzou článek minulý týden, že ředitelství lesů umožní prioritně výstavbu větrných elektráren. Jako větrné elektrárny je totální šílenství. Jako to je snad horší než fotovoltaiky, které zvedají teplotu. Ale okolo těch větráků, těch elektráren, tak tam nic nežije. Prostě je tam ani myši nejsou. Ten zvuk je katastrofální pro lidi, pro zvířata a podobně. Když se budeme bavit o vlivu na životní prostředí, já nechápu, jak máme udělanou EU, protože to množství betonu, který nalejete, už z toho nikdo nikdy nevyndá. A když bychom se bavili will to dwell, to znamená celý ten životní cyklus toho, tak se to prostě nezaplatí. A u nás navíc jsou geomorfologické podmínky a geografické podmínky a větrné podmínky k tomu, aby ten větrný zdroj běžel 24/7. Prostě v žádném případě.